Pletka. Moravec. Moravec pálí a ještě Pletka a Vojtek fantasticky teď podržel domácí. Ještě jedna Pletková střela a to už byl kotouč ve středním pásmu Orán, úmyslný offside. Vojtek hrdinou předchozí situace. Pletka měl prakticky prázdnou branku. Při té dorážce odstřeli Moravce. Tohle je ta předchozí situace, kdy byl Vojtek zasažen do masky. A teď se podívejte. Takový decentní rozklek, ale potom se dokázal Vojtek vymrštit a Robinsonádou situaci zachránit. Chytil jasný gol. Sice tam stál Pácal, ale Pletka ho prostřelil a nebýt Vojtkova včasného zásahu.